Ahoj a vítejte na Smartmány. U z hežavé novinky Realme X50. Ta podpora 5G, má slušnou hardware výbavu, atraktivní design, dlouhou výdrž na batery s velmi rychlým nabíjením a 120 Hz displej. Navíc na českém trhu prodává za lákavou cenu 9699 korun. Tak se pojďme na Realme X50 5G podrobněji podívat. Realme X50 se po designové stránce skutku povedl, ačkoliv není jeho vzhled příliš originální. Přední straně dominuje velký displej, kterému by rozhodně slušily tenčí rámečky nebo aspoň uší spodní bradička. IPS panel je dostatečně jemný a dobře čitelný i na přímém světle. Vítanou vlastností je možnost zvýšení obnovací frekvence na 120 Hz pro plynulejší animace, což ve střední třídě není běžné. Na přední straně se ještě nachází dva selfie fotoaparáty, které fotí v celku povedeně. Navíc slouží k pomocí obličeje, které je rychlé a pohodlné. Dále můžete pro bezpečnou autentifikaci využít čtečky otisky prstů, které jsou součástí vypínacího tlačítka. Čtečka je velmi rychlá, přesná a vhodně umístěná. Rám telefonu je kovový, což dodává na pevnosti zařízení a na pěkném vzhledu. Ve sporu se nachází slot na 2 na 8 karty, avšak slot na microSD kartu schází. Dále zde najdeme zdířku USB-C a hlasitý monoreproduktor, který hraje v celku dobře. V krátkosti nahlédněme do prodejního balení, kde se nachází 30W napájecí adaptér, za což velice chválím. Dále metr dlouhý kabel gumový obal a spona prvému slotu. Zadní strana je velice pěkná, i když není příliš originální. Nicméně záda nejsou skleněná, ale z polikarbonátu. Také se rády upatlávají otisky a jsou trochu klusčí, takže si budete muset dávat pozor, aby vám telefon nevypadnul z ruky. Záda dokáží vrat krásné odlesky. Kromě námi zelené barvy je dostupná ještě ledově stříbrná. Záda jsou po dalších stranách příjemně zaobleny, což dopomáhá k lepšímu uchytu a dobré ergonomii. I tak není tento telefon žádným drobečkem a jednou rukou přední stranu neobsáhnete. A nepotěší ani hmotnost, která je znát nejen v kapse. Dominantním prvkem zad je podlouhlý modul se čtyřmi fotoapráty, ale o nich až za chvíli. Bohužel fotomodul výrazně vystupuje nad povrch, ale naštěstí krytkovým rámečkem a odolným krycím sklem. Nicméně při položení na stůl nebo na jiný rovný povrch se při používání nepříjemně naklání, co také nepotěší absence jakékoliv zvýšené odolnosti vůči vodě a prachu. Realme X50 je po stránce výkonů na slušné úrovni a reakce systému byly při používání vždy perfektní. Telefon disponuje 8 GB operační pamětí a 128 GB úložištěm. Ve vývově nechví podpora 5G sítí, takže jde o nejlevnější 5G smartphone na trhu. Dále telefon disponuje GPS, Wi-Fi 5, Bluetooth 5.0 a NFC. Telefon zvládá i při náročnějším používání jeden den na jedno nabití. Při běžném provozu se dostanete na výdrž okolo 1,5 až 2 dnů. Velkým benefitem je velmi rychlé 30W nabíjení, díky čemuž telefon za 10 minut dobijete na 30% a doplna pak za pouhých 55 minut, což je skvělý výsledek. Avšak telefon nelze dobět bezdrátově, což je trochu škoda telefonu běží operační systém Android 10 s nadstavbou Realme UI. Systém je blesku rychlý a vzhledově velice podobný čistému Androidu, avšak několik příjemných funkčních a designových změn se v něm nachází. Mezi funkce mě zaujal chytrý boční panel nebo gesta na vypnuté obrazovce. Hráče naopak potěší nástroj GameSpace. Celkem se na zadní straně nachází čtyři fotoaparáty, avšak největším lákadlem je pouze ten hlavní a ostatní snímače jsou spíše do počtu. Kvalita fotografií z hlavního fotoaparátu je velice slušná a ve střední třídě bych řekl standardní. Dobře si vedou i makrosnímky, u kterých hlavní snímač umí krásně a přirozeně rozmazat pozadí. Avšak speciální makrokamerka, která dokáže zachytit objekty ze 4 cm, nepodává vůbec dobré výsledky a proto mi přijde zbytečná. Portrétní režim lze použít i pro fotografování jiných objektů než jen lidí a fotografie jsou poměrně povedené. V aplikaci fotoaparátu jsou dostupné přepínače pro dvojnásobné a pětinásobné přiblížení, ale v tomto případě se jedná o pouhé výřezy z hlavního fotoaparátu. Širokou hlí snímač svou kvalitou příliš neohromí, zejména při okraji bývají snímky dosti neostré a s vysokým šumem. Za nedostatečných světelných podmínek v budově nebo za šra se u fotografií začíná objevovat poměrně dost šumu a neostrosti, což se dá ve střední třídě očekávat. Noční režim musím pochválit, protože zvýrazní kontury, Obrysy jsou lépe čitelné, světelné zdroje stabilizované a scéna je ostřejší a bez výraznějšího šumu. Realme X50 zvládá nahrávat video maximálně ve 4K rozlišení při snímkování 30 fps, až jak v tomto případě bez využití stabilizace obrazu. Ta je dostupná pro záznam ve Full HD rozlišení, kde lze nahrávat i skrze širokáč. A nechybí ani funkce pro super stabilizované video. Obecně je kvalita záznamu z hlavního fotoaparátu dobrá, Video má pěkné barvy a ostrost a šum jsou v přijatelné rovině. Menší výtku mám k rychlosti přeostřování a k ostření obecně, a to hlavně za horších světelných podmínek. Potrženo a sečteno, Realme X50 je velice schopným konkurentem ve střední třídě. Ba co víc, dle mého názoru se může jednat o bestseller letošního roku. Může za to především skvělý poměr cena výkon. Za cenu 9699 Kč nabízí bohatou výbavu. Mezi nedostatky patří zejména chybějící vodělodonost, tlustší rámečky okolo displeje nebo horší kvalita vedlejších fotoaparátů. Určitě si nezapomeňte přečíst i textovou recenzi na smartmania.cz, kde najdete všechny fotografie a dozvíte se více podrobností. Také budeme rádi za like a odběr. Děkuji vám za pozornost a u další video recenze se budu těšit na schranou.